V září tohoto roku se Centrum denních služeb města Úpice obrátilo na společnost Cárgumy Czech Červený kostelec s žádostí o finanční příspěvek na zakoupení zvedacího systému. Jeho pořizovací cena je 180 tisíc korun a společnost Cárgumy přispěla částkou 25 tisíc korun. Ve středu 26. října šek předal personální ředitel společnosti, pan inženýr Marek Ďuriš. Naše firma je ráda, že může podpořit takovýto subjekt a dobrou věc. Centrum sdílených služeb podporuje ve městě Úpice i úpický fotbal a jsme rádi, že můžeme přispět na dobré věci v našem regionu. V Centru denních služeb poskytují ambulantní péči pro osoby se zdravotním, mentálním nebo kombinovaným postižením a cílem pořízení zvedáků je právě zkvalitnit život klientů. Jejich nepříznivá situace vyžaduje také odpočinek. Nevydrží dlouho sedět v invalidním vozíku z důvodu působení nadměrného tlaku a špatně se prokrvujících tkání. Centrum denních služeb města Úpice i touto cestou děkuje firmě Cárgumy Czech za finanční dar. Moc si toho váží zejména klienti, kterým je dar určený. Pro televizi S. Eliška Vodičková.